Skandál kolem videí a fotografií Crystal Jacksonové začal minulé léto. Tehdy několik matek z kalifornské katolické školy objevilo její účty na sociálních sítích a rozhodli se začít jednat. Chtěli dosáhnout toho, aby její děti nemohly studovat ve stejné škole jako ty jejich. Berou tyto nevinné děti a trestají je za něco, s čím nesouhlasí. Ženy začaly rozesílat anonymní obálky s krystalinými erotickými fotografiemi přímo do školy a také místnímu biskupovi. Snímky vedení pobouřili. Rodičům proto ředitel oznámila, že si musí pro své děti najít jinou vzdělávací instituci. Vaše očividné vyvolávání kontroverzní diskuze na podporu vašeho webu pro dospělé je v přímém rozporu s tím, co doufáme, že předáváme našim studentům. Crystal fotografuje ve spodním prádle její manžel Chris. Podle něj na tom není nic neobvyklého. Fotí ji jen, jak sám říká, při běžných maminkovských činnostech kolem domu. Oba časem zjistili, že o jejich práci mají zájem statisíce fanoušků. Považujeme to za umělecké, smyslné a sexy, zábavné a hravé, ale rozhodně za nic nemravného. Všechny tři děti, které jsou mladší 12 let, jsou z vyhození ze školy nešťastné. Chtěli dostat mé děti ze školy a nakonec se jim to povedlo. Rozhodnutí školy rodiče mrzí. Se zveřejňováním videí a fotek ale přestat nehodlají, přestože jim vydělávají v přepočtu přes 3 miliony korun měsíčně a mohli by tak umístit své děti do kterékoliv prestižní školy v zemi, doufají, že se jim podaří přihlásit je na nedalekou školu, opět katolickou. Už víc než týden v kuse chrlí lávu sicilská sopka Etna. K životu se nejvyšší evropský aktivní vulkán probudil minulé úterý. Blízké letiště v Katánii muselo kvůli hustému kouři, který stoupal do výšky až několika kilometrů, dočasně uzavřít. Podle tamních úřadů ale sopka zatím nezpůsobila žádné škody nebo zranění. Neobvyklé představení uspořádalo v Moskvě ruské ministerstvo obrany. V rolích sovětských vojáků vystoupilo 200 studentů Vojenské univerzity ruského ministerstva obrany. Na programu byla slavná bitva druhé světové války, která proběhla od 24. ledna do 16. února roku 1944 na Ukrajině jako součást Dněpersko-Karpatské operace. Ohlížíme se zpět do historie a znovu se vracíme k bojové cestě starší generace. Snažíme se, aby si historii pamatovala i současná mladá generace a respektovala ji. Rekonstrukce bitvy byla tentokrát obzvlášť věrohodná. O dokonalé kulisy se postarala příroda. Bitevní pole totiž pokrývalo kolem půl metru sněhu. To je nejvíc, co v Moskvě napadlo za posledních skoro 60 let. A k tomu opravdu zima jako v Rusku. Davům přihlížejících to ale nevadilo. Jsme tady už podruhé, samozřejmě chceme vyjádřit úctu veteránům, z nichž mnozí už zemřeli. Chci se jim opravdu poklonit za to, že máme nad hlavami klidné nebe. Vzpomínkové a slavnostní akce k uctění památky padlých ve Velké vlastenecké válce byly i na mnoha dalších místech Moskvy a celého Ruska. Tenhle park u řeky Detroit je oblíbený mezi fotografy, kteří chtějí zachytit divokou přírodu, ale jeden fotograf přes svůj objektiv zachytil mezinárodní záchrannou misi. Však je to živá bytost, museli jsme za něj bojovat. Patty Tervino je ředitelka útulku pro zvířata. Když slyšela o psovi, který uvízl na ledu uprostřed řeky, okamžitě spustila záchranu akci. Tak frustrovaná jsem ještě v životě nebyla. Tohle je živá bytost přímo před námi a my to všichni vidíme. Záchranář Kanaďan Jude Mead psa našel poblíž ostrůvku a vzal ho zpátky k břehu k Patty, která ho uvítala. I když byl pes konečně na břehu, ještě nebyl rozhodně z nejhoršího venku. Už je ve stabilním stavu. Zahřáli jsme ho. Podle krevních testů má akutní zánět slinivky. Byl na tom špatně a byl dehydratovaný. Život mu nejspíš zachránila jeho rozcuchaná srst. 4 dny byl bez jídla, v teplotách pod nulou a jeho život ohrožovali kojoti. A přesto přežil. On the Detroit River. I'm telling you,
Já vám říkám, že ten pes má strážného anděla. Nikdy se nedozvíme, kdo to je, ale má ho, jsem si jistá. Stejně jako další země se Mexiko zoufale snaží získat co nejvíc různých vakcín a tento víkend přišla pomoc. V letu British Airways sem do Mexico City přiletělo 200 000 dávek Sputniku. Mexický ministr zahraničních věcí oslavil přílet vakcíny přímo na letišti. Podle vlády by se měli primárně očkovat starší lidé v Mexico City. Očkovat by se mělo začít co nejdřív. Podle informací z rezortu zdravotnictví k dodání vakcíny došlo zejména díky rozhovoru, který vedl mexický prezident Andrés Manuel López Obrador se svým ruským protějškem Vladimírem Putinem na konci ledna. Tady v Mexiku je očkování nutně potřeba. Zatím se tu podalo méně než 2 miliony dávek různých očkovacích látek. Obléct se do ochranného oděvu a pak naladit housle. To je každodenní rutina doktora Mohameda, který pro své pacienty hraje v nemocnici v tuniském Sfaxu. Chci hudbou pomoci pacientům s koronavirem, kteří jsou na tom psychicky špatně, trpí samotou. Ta je při zotavování jejich úhlavním nepřítelem. Rashid neví, že tenhle muzikant je jeho lékařem. Hudba mu ale pomáhá zapomínat na bolest. Když nám tu zahraje, lidé jsou veselější a s nás tak zapomeneme na bolest. Je to skvělá věc. Je to taková elegantní hudba a přináší nám radost. Nevím, kdo nám to hraje, ale chci mu poděkovat. Pandemie koronaviru není první příležitost, kdy se Mohamed rozhodl léčit hudbou. Před pár lety hrál i pro pacienty s rakovinou. Je důležité pečovat o pacienty celkově, o jejich fyzické i psychické zdraví. Nejdůležitější je ta psychologická stránka. Ta jim pomůže dostat se ze zoufalství a držet se při životě. Pacient se pak nemusí podat nemoci nebo si myslet, že na ní zemře. Na mnohých pacientech je radost z hudby očividná. Některým v těžkých chvílích vykouzlí i úsměv na rtech. Každý den nám trochu zahraje, aby nás pobavil. Modlím se, aby ho Bůh opatroval. Modlím se i za to, aby chránil vás všechny před tou nemocí. Doufám, že odsud ve zdraví odejdu. Doktorova láska k hudbě pomáhá nejen pacientům, ale i ostatním zdravotníkům, kteří byli v posledních měsících pod velkým tlakem.